Takže dobré ráno, ale i dobrý večer, třeba i dobré odpoledne, opravdu musím na tom trvat. Kdy si nás pustíte, tedy Karla Růžičku. A Milana Rokytku. Tak tehdy nás máte a máte i skutečně nekonečný seriál. Co si přečtete v Halo novinách? Já tady vidím nenávistné mě řešení, Karle. Takže to je zajímavý titulek. Co nám k tomu řekneš? No, musím říct, že pojďme to vzít k letmu. Ta titulka dneska skutečně je velice pestrá a každý z těch materiálů je výživný. Nenávist není řešení, to je otázka v severu Čech a Šluknovského výběžku. Fiaskem skončilo snimování fotbalové asociace. Takže nadal Kocourkov nastal. Říkal kolega Tomáš Jelínek, že asociace si dala gól do vlastní brány. Tak, přesně. Další takový skandál se udál v Bělehradě, přičinil se o to český ministr zahraničních věcí Karel Schwarzenberg. To minulec Karel, s Karlem na pivu. Si takhle chce z půl hodinky zdřím, asi před 70 diplomaty. On tvrdí, že nějak ho světla rušila, takže si přivřel víčka. A teda ta poslední zpráva, na kterou upozorním, tak to je teda smutná. A to, že zemřel Otakar Vávra asi půl roku po svých stých narozeninách, myslím, že jako skutečně jedna z nejvýraznějších režisérských osobností nejenom československého filmu, ale i střední Evropy a určitě zbýznamý tvůrce evropského formátu. Naštěstí se mu podařilo vychovat celou řadu skvělých režisérů, následovníků, což ne každý režisér měl takové štěstí. Ne každý se tomu taky věnuje, protože on vlastně patří, vlastně on byl prvním z těch pedagogů režisérských na FAMU. Pojďme rychle dál, dejte lidem práci a bude půl problému, opět tedy problém sociálně vyloučených komunit, vrátíme policii nástroj pro boj s korupcí, to se týká komunit ne zrovna vyloučených, ale těch, kteří vyloučují všechny ostatní, protože si mastí kapsu. A jinak mezi sebou jsou hodně inkluzivní. Ano. A ty ostatní je teda platíme, ale k tomu Šluknou a tím vyloučeným komunitám toho se týká i prohlášení výkonného výboru UVKSČM. Řešením nejsou těžkoděnci, ale účinný program zaměstnanosti. Rozhovor je s Martou Bajerovou, ruské děti znají pravdu o lidicích. Dál se zmíním o tom, jaké akce chystají protivládní alternativy v příštích týdnech na stránce kultury. Tam bude jich hojně asi těch akcí, že? Poměrně hojně, nebo to také o něčem svědčí, že? Na stránce kultury Dvořákova Praha i Jiří Suchý rozhovoru. Na stránce publicistiky Vojtěch Filip, Michal Rybín, Petr Braný a tak dále. Ekonomika, záchranné programy vedou k recesi. Kdo pak by to řekl? Tak my jsme to říkali, ovšem nikdo nedbal. Asi nás brali za recesisty. Brali nás za takové nějaké podivíny komiky recesisty, ale on se ukazuje, že tedy pravda opět byla tedy na naší straně a že všechno to, před čím varovali nejenom novináři levicoví, ale i zodpovědní ekonomové a další, tak se ukazuje jako prostě pravda. To je pravda, budu tam hodně citovat z Geoffreyho Sachse, který není můj oblíbenec, ale přesto zdá se, že chlapec prohlédl asi po nějakých těch 20 letech nebo 25. Ono, když vlastně se mu podařilo zdevastovat s poměrně velkou část východní a střední Evropy svými recepty, tak je to pro ekonoma určitě jako podnět k tomu, aby přehodnotil některá svá východiska. Tak. Dánsko bude mít premiéru, píše naši zahraničáři, Maďarsko zakázalo demonstraci ku podivu protivládní. Celostranný rozhovor s novým chargé d'affaires Kubánské republiky v České republice. Celá stránka je věnována také Jiřímu Popelovi z Lobkovic a 16. století. A na stránkách bonusu nejsem milenkou, nezajímám sponzory.
rozvoj Romana Janoucha se Zuzanou Marek Litovou, produkční a manažerkou benefičních projektů jako dětská pyramidová show a potom takovéto spektrum, které v bonusu bývá. Takže když se vrhneme na ten začátek... Je to nabité, no. Pojďme od strany jedna, takzvané titulní stránky, takže nenávist není řešením. Takže sešli se na tiskové konferenci představitelé nově vzniklé iniciativy Nenávist není řešení, kterou tedy představili jako takovou mluvčí, je Monika Bunžová. Iniciativu vytvořili 20 osobností, které spojují odpor k neonacismu, rasismu, xenofobii a násilí. Podpořili tuto iniciativu Amnesty International, Studenti proti násilí či ProAlt. Čili hovoří se o příčinách napětí ve Šluknovském výběžku, o tom, jak ta situace okolo Romů vznikla, i o tom, kde ji vyhrocuje, že především tu situaci vyhrocuje tedy dělnická strana sociální spravedlnosti, ale příčiny tedy nevyřeší DSS, příčiny musí řešit tato vláda. Přitom... Asi si chtějí dělníci z pomlčka SS, nebo jak se přejmenovali, přihřát na tom mohýnku svou polivtičku politickou, ale to je jaksi velice nebezpečné, aby... Ne, si neohřívají petrolej nebo benzín, aby ta nádobka jaksi nebouchla skutečně. Tak. Přijel také právní konzultant v oblasti diskriminace menšin a neonacistických útoků Markus Pape z Německa, který nazval situaci ve Šluknovském výběžku jako pogromovou dokonce. Takže takové vážně. Myslím, že to je takové, řekl bych, mezinárodní srovnání. Dále tam Josef Šmída upozorní na paradox, že místo toho, aby se lidé se svými problémy obraceli na úřady, vyrazí na ještě chudší. Vina jinde, v zanedbání sociální práce v regionu, v ekonomické situaci, zdůraznil. Hovořilo se o tom, že politici selhali, mimo jiné to tvrdí evangelický farář Mikuláš Vymětal. Každá politická strana, která byla u moci, slibovala pracovní místa, ale splnila to. A Zuzka Bebrová-Rujbrová, poslankyně KSČM, k tomu uvedla, k odstranění napětí mezi majoritou a romskou minoritou však musí vést odstranění příčin, jež tkví v sociální a bytové situaci a v nezaměstnanosti, a to zejména mladých lidí. Čili Petr Nečas a spol. Mají nemalý úkol, ovšem nevím, jestli se zrovna k němu správně staví. Když teda koukneme, tak úhlopřítně někteří si k tomu sedli, k tomu úkolu a pospali si. Tak je pravda, že Karel nám nedělá radost poslední dobu, ani nás nereprezentuje, tedy ten Karel tvůj jmenovec, ne, ty Karel Kníže, protože on měl prostě spoustu takových jaksi nápadů a říkal, že vlastně, když se plácejí pitomosti, takže spí, že jo, takže oni tam na tom podujatí. Podujatí se nám se jmenoval Vělehradské bezpečnostní fórum. Tak jestli tam se plácají nesmysly, tak to začíná být vážné. No? Takže pospal si půl hodinky a nejenom to, že jako zaujal se jim s paním, kterým tam trochu pobouřil, což už u nás jako nezrušuje, ale také červenými ponožkami křiklavě ke svému šedému obleku. Možná tím chtěl vyslat nějaký signál taky. Že přehodnocuje. No a ohledně teda toho předposledního článku zajímavého z titulky, čili fotbalová asociace, ta skončila skutečně, jak říkal Milan, vlastňákem, neboť komory se nedohodly na jednacím řádu, takže zahráli si hymnu, vyslechli si zdravici delegáta UEFA a pohádali se. Delegát jenom zíral a zase odjel. No, delegát byl z Orientu, ale myslím, že si jako... Nezažil. To asi ani na Orientu nezažil. Já jsem sledoval na internetu ohlasy, právě se tam vyznává jeden z majitelů klubu. Jsme naprostý šašci a podobnou sebekritiku mě jako jsem neslyšel už ani na schůzích, nevím, ani... v 80. letech takovou sebekritiku, jakou provedl. No, údajně se hovoří o tom, že by další ostuda se mohla páchat v listopadu, tak uvidíme, jestli to bude ostuda, nebo jestli to bude skutečně tedy
jako řádný sněm a který teda zvolí náhradníka, nebo ne náhradníka, nástupce Ivana Haška. K Otakaru Vávrovi bych jenom vzpomenul některé z jeho filmů. Kladivo na čarodějnice, Romance pro křídlovku, Krakatit s Karlem Hegrem, nebo takovou tu husitskou trilogii, Jan Hus, Jan Žižka proti všem. Upozorně nezapočítala do toho první barevný československý film Jan Roháč z Dubé, který vznikl asi o 7 let dříve, asi ve 46. 47. roce. Kdežto tady to byla vlastně série až od roku asi 54, asi 57, tak nějak. Pouštím si o víkendech. Je to zajímavé a má stále, bych řekl, kladné ohlasy v současné době, recenze a ti kritikové, kteří si pustí po letech to DVDčko, tak musí uznat, že skutečně pan režisér tam odvedl dobrou velkou práci a že ani z dnešních takových hledisek těžko se dá něco vytknout, dokonce jako jsou někteří až jaksi udiveni, že tam z toho nějak moc nějaká ideologie netrčí, že to je opravdu historický film, že to je takové svěžné dílo. Dá se na to koukat i po těch spousty let, nevím kolik režisérů, kteří natočili v poslední době nějaké filmy, se bude moct podepsat po to svoje dílo jen za 40 let. No. To... Přesně. No, i když samozřejmě některé filmy byly poznamenány více či méně, vytýká se trilogie Dny zrady, Sokolovo a Osvobození, ale nikdo tam nespochybňuje řemeslné zvládnutí filmařského, nebo teda zvládnutí filmařského řemesla. Ale konců Dny zrady do dneška se citují, že ty Benešovy výroky, které tam se staly slavnými, že když říkám 20 let s nimi dělám tuto politiku a oni mi tohle provedou, to je zrada. Jako je pravda, že některé výroky asi sami stačí na to, aby jako dali obraz o nějaké situaci, nebo jako jsou dostatečným dokladem té situace. Na druhou stranu dovedu si představit, že kdyby někdo jiný točil tuto trilogii, že by se to už ani dneska už nedalo vysílat. Ne, všechny ty filmy a všechny ty projekty, co pan režisér Vávra jak si uchopil, tak je to znát, že to uchopil pan režisér. No, taky se říkalo, že za každého režimu natočil výborný film, takže... Je to umělec. Takový závodovek pro ty filmy pozdější, nebo řekl bych takovým, jak na ně pohlížet, tak to bylo třeba to Kladivo na čarodějnice, které je skutečně zkustným dílem. Tak pojďme na další stránky. Dejte lidem práci a bude půl problému. Zaznívalo Poslanecké sněmovně, kde uspořádal takový seminář Agentura pro sociální začleňování v romských lokalitách. Škoda, že na semináři Zadluženost české společnosti a související migrace nebyl právě nikdo z vlády, i když to měli tedy řekli skoro na své vlastní půdě. To je tedy škoda opravdu. To je takové výmluvné, to myslím, že jako dost signalizuje, stejně tak jako jeden nejmenovaný říkal na otázku, kdy pojedete do Šluknovského výběžku, až bude ta pravá chvíle. Ano, říkám, až bude ta pravá chvíle. To jenom jestli už ta pravá chvíle nebyla. Jestli už neminula, tak. Protože ano, jak si ti lidé tam píší dopisy dokonce, starostové a podobně, takže to nejsou nějací lidé, kteří jsou, řekněme, politikou nedotčení a když už píší takové zoufalé dopisy a dostane se jim odpovědi, že příliš dramatizují situaci a podobně, tak oni tam žijí, že oni ji nedramatizují, oni zdramatizoval někdo jiný a teď se tam na to nechce jet ani podívat. No a místo toho by dal jasné znamení na, jak si představuje to řešení. Nedomnívám se, že je třeba dlouhého studia, Petr Nečas tady žije
40, já nevím, 45 let nebo kolik, no skoro 50, takže... 47 je to ročník 64. Tak už by mohla mít názor. No, a byl taky ministrem práce a sociálních věcí. Takže no. Na to, aby zvednul kotvy a odskočil tam, nemyslím za keříček, ale odskočil tam jako... Ze Strakovky. Ze Strakovky po hře s oběma stranama, tak už by mohl mít celý názor. Navíc má řadu poradců, i když teda nad některými se třeba můžeme pozastavit, ale dal by jasné znamení, že to je vážná situace, že je třeba ji řešit a někoho by snad přibrzdil některé síly. A některý by dodal nějakou sebedůvěru nebo by je motivoval. Je to zajímavé, potkal jsem včera v metru Vladimíra Špidlu, bývalého ministra práce, sociálních věcí a eurokomisaře. A jak si četl si tam nějaké noviny, nechci tvrdit, že to byly zrovna Halo noviny, ale nějakou tiskovinu tam četl, docela jak si razantně tam těmi listy tam otáčel, vypadal nespokojeně. A myslím si, že... Tak to nebyly naše noviny, asi snad doufejme. To asi nebyly naše, protože to by se jinak usmíval. Jak si přikivoval svou šedivou už, skutečně šedivou hlavou, zešedivil v té politice. No a je vidět, že mu na těch problémech přece jenom záleží a že se nebojí vyrazit mezi lidi. Jako lidi si ho celku nevšímali, nebyly nějaký jako jehle, špidla, nikdo. No, že prostě to bylo jako normálně, takže on se tam projel, viděl prostě, jak ti lidé žijí, jak vypadají v tom metru, docela někteří už, jak říká kolega, Jezitko velice zuboženě v tom metru, že to nezažil třeba v 70. 80. letech. No, to teda. Jak si viděl to Vladimír Špidla, no ale čím se dostávám k tomu, že si myslím, že třeba nejsem si jist, jestli takový lidé jako Drábek, Nečas, Schwanzenberg budou někdy jezdit po svém angažmá pražským metrem. Na poslouchání nebo na sledování rozhovoru s Petrem Nečasem a Jaromírem Drábkem musí být buď masochista, anebo být značně otrlý. Já jsem teda tady poslouchal oba tento týden, plus ještě jsem si přečetl Petra Nečase dneska nebo včera v novinách. To teda mystifikace je slabé slovo. Jestliže on tvrdí, že ten nový systém důchodový že jako zlepší, že se díky tomu vyhneme demografický problém právě ten systém, který ještě zvětší, prohloubí. Drábek odebere těm, kteří se nepřihlásí na veřejné otrocké práce podporu, ačkoliv pokud si vzpomínám tak matně, neodvádí každý z nás, jako na každý ze zaměstnaných, určité procento na podporu politiky, zaměstnanosti. Odvádí, dá se říct, že všichni to mají předplacené. Je to vlastně jako pojistka, je to samé, jako kdyby jednou ředitel nějaké pojišťovny při pojistné události řekl, přátelé, ne, nic vám nedám, jenom tady prostě pár korun a zbytek přijdete ke mně na chatu, vyhloubíte bazén, abyste se neflákali. Jako je to naprosto absurdní. Jo. To člověku přecházejí oči a uši, když to no, ale on se u toho tváří tak jako, že prostě tomu věří a že je to prostě absolutně dobrá věc a říká nějaký profesor nebo nějaký vzdělanec, se přeci nemusí štítit fyzické práce, ještě se snaží jak si rozdělovat tu společnost po tady té linii a podobně. Jako ten člověk, já nevím, snad nepochopil vůbec nic, jako o čem je práce ministra práce sociálních věcí, protože něco takového nemá snad ani, ne v Evropě, ale snad ani ve světě, ani v Africe, snad, ale nikde to nemá období něco. Myslím, že to jméno je dost přízračné, jenom mi připadá trochu dlouhé. Bohužel ty Češi, my máme ty zdroměleny, Růžička, Rokytka, tak Drábek, no, protože jsme Češi. Možná, že už to bylo za tím horizontem, tak už hleděli s takovým optimismem ti, kteří v tom 18. století dávají ty příjmení, tak už jako to skončí. Už jsme rozumní, už jsme osvícení, už to bude jenom Drábek. No a ihle. Co se vykrulo z něho. No, takže romský aktivista
Karel Holomek na zmíněném semináři mimo jiné pravil, jeden z největších zločinů vlády a parlamentu je zákon o exekutorech. Na Šluknovsku se ukazuje, že ve společnosti máme rasisty. Kdo jim umožnil, aby fungovali? Tak to začalo ve 30. letech v Německu. Čili rozčílil se značně. Já jenom ale na druhou stranu zase musím říct, že hned vedle máme článek o fairtradeových městech roku a to je zase takový trochu pozitivní jev, kdy lidé, zejména v Jižní Americe a také v Africe, se pozvedli z toho bláta, ve kterém jsou nám pozvedli hlavu, roztočili trochu závity a našli naštěstí dost kultivovaných, civilizovaných lidí i v Evropě a v Americe a dali vznik fairtradeovému hnutí, které se snaží těm bezprostředním producentům zaplatit spravedlivější cenu, než tu, kterou jim platí různé zprostředkovatelské velkonákupní, velkoprodejní a jiné podobné velkodistribuční firmy. A já zase už vidím pana profesora, který říká fair trade. Prosím vás, jenom trade. Takže uvidíme. Myslím, že trade bez přívlastku. No. Trade absolutně bez přívlastku. No, tak řeknu, že tedy fairtradeové městy roku je tentokrát Vsetín a Litoměřice. A čili tam autoři tohoto ocenění ocenili to, že podporují prodej zboží od malých výrobců z rozvojových zemích, které by měli za svou práci dostávat spravedlivou odměnu. Takže je to další tip pro organizátory spanilých jíst z hradu. Po Kyselce je možno navštívit i tato města a vysvětlit tam občanům, že fair trade je úplná zbytečnost. Stačí trade. Tak, slyšel jsem to několikrát na CEPu. No, nechtěl bych odtradat náhodou Václav Klaus třeba někam na nějaký ty bavlníkový plantáže nebo kakaovníkový plantáže, tam by viděl, jaký je trade bez přívlastků. To se mu asi určitě nechce. On těžce nesl, když musel několik dní pracovat za přepážkou, myslím, nějaké v bance. To ho velice jaksi ukřivdilo. Zdá se, že je křivej do dneška. Rozhovor s Martou Bajerovou, senátorkou, která vyrazila s dalšími senátory a se Zdeňkem Škromachem jako místopředsedou horní komory parlamentu do Ruska, Irkutska, Omsku a také do Moskvy, kde tedy se setkali s řadou představitelů jak politických, tak obchodních kruhů. Ještě se tedy zmíním zase na vnitrostátní sféře. VV čkatnuli do živého, když upozornili na několika miliardový tender na likvidaci starých ropných vrtů na Hodonínsku. Takže tam zdá se, asi tam nebyli zaháčkovaní. Asi ne, ono. Přeci jenom jsou mladí v politice a neklidní. A už se tam asi nemohli dostat k tomu jobu. Jinak tedy ještě jsem zapomněl na iniciativu poslanců KSČM, kteří chtějí předložit novelu trestního zákoníku, která by měla usnadnit policejním orgánům získávání důkazů proti korupci a přispělo by se tak ke zlepšení současné situace v tomto směru. Tak k těm aktivitám nevládních organizací nebo protivládních. V pondělí v 19. začíná 10 hodin na náměstí republiky fungovat stánek, petiční stánek pro Altu, bude non-stop, zhruba na měsíc by měl fungovat, měly by tam být k dispozici petice žádající referendum o sociálních reformách, dále by tam měla být petice, myslím, ohledně demise vlády, a také petice žádající přijetí ústavního zákona o obecném referendu. Ve středu 21. září na Klárově festival za demisi vlády. Tam se bude zúčastnit asi desítka nebo tucet organizací, jak pro tak nezákladny, AZ, Strana demokratického socialismu, Nová antikapitalistická levice
a další a další. Například hnutí nebo iniciativa už stačilo. Jinak to ještě řeknu, že v pondělí pokračuje třetí akcí podzimního semestru Pražská škola alternativ. Tentokrát to bude právě přednáška o Fairtradeu s Jiřím Heikerlíkem, Asociace pro Fairtrade a Jirkou Sinelým z Ekonomické akademie Praha, který také provozuje vlastně Fairtradeovou prodejnu. O týden později, 26. září, na stejném místě v kafe v lese, v Praze 10 v Krymské ulici, se dostaví ekonomové Ilona Švihlíková, Miroslav Kerouš, Václav Exner a Miroslav Formánek z Centra strategických a teoretických studií. Ta první trojice reprezentuje alternativu z Dola AZ a bude se hovořit nad rozvojovou strategií jako východiskem z krize místo škrtů. No prosím. A někdo o tom bude hovořit, ale bohužel mainstream a o ničem jiném. A poslední dvě akce, na které bych upozornil, tak AZ připravuje 28. září ve středu Fórum Alternativ a Pro Alt zatím už tak předběžně připravuje na 22. října na sobotu Metropoli proti reformní, respektive protivládní demonstraci. A už jenom připomenu, že vlastně Pro Alt má stánek petiční každé pondělí v Ostravě. Takže od 19. ve dne v noci na náměstí Republiky. Takže je vidět, že ten občanský sektor se nám probouzí, tak, že ten vějíř se rozevírá různých alternativních nabídek, takže doufejme, že to vyústí něco, protože ty petice jsou hezká věc, to je jako pravda, ale co si budeme povídat, jak známe naše dinosaury, tak to jsou tlustokožci, že oni jsou schopni třeba, já nevím, ty petice třeba i nosit klidně do sběru, kdyby za to dostali peníze, nebo případně si s nima někde v krbu zatápit a podobně. Jako, to už je taková otrlost, že tam já se obávám, že opravdu nic, kromě nějaké takové té svěžnější generální stávky. Asi na ně platí nemluveno. Jako oni, vzpomeňme si, když v dobrém tam Topolánkovi, když dělal ten Baťoch, že a tím to vlastně tak nějak začalo ty problémy, protože předtím jsme měli růst HDP 6%, Topolánek řekl, že po jeho geniálních reformách a společně s Kalouskem, když to vemu do ruky, tak navýší ten růst až někam k 8%, možná 9%, místo toho přišel teda obrovský propad, největší v historii, tedy deficit, že a místo růstu byl růst takzvaně, jak oni říkají, minusový, nebo záporný růst a podobné eufemizmy, je. Záporný růst nám nastal, to jsou takové ty termíny jako nevýhra, záporný růst a podobně. No a tak samozřejmě řekl se, no teď to je ta krize, jenomže přitom ta krize se nám měla vyhnout, že případně to mělo být takové jako ta chřipka, léčíme, neléčíme, pořád to prostě bude stejně, tak zatím ta chřipka už trvá kolikátý rok, že? A pořád nic se nezlepšuje, naopak to vypadá, že ještě to bude horší, protože přijde to dvojí TV a to druhé V bude ještě hlubší ten propad než ten první. Varují někteří ekonomové, kteří jezdí po celém světě, baví se svými kolegy, asi vědí tedy možná víc než naše vláda. A snaží se někteří s tím bojovat, naše vláda tedy. Nejen takový příklad, jako Amerika se snaží vytvořit Spojené státy, Barack Obama infrastrukturní banku, Čína buduje infrastrukturu do Tibetu, další a další projekty, přístavy, letiště staví a podobně. A co u nás? U nás nejsou schopni nalézt miliardu na dostavění dálnice, která přitom byla takovým symbolem, že jo,
v dálnice na Hradec Králové, kde jsme se léta táhali s paní statkářkou nebo farmářkou, a když došlo k tomu vítězství, ona odprodala ty pozemečky, tak najednou se zjistí, že nejsou korunky na to, aby se tam ten beton přes ty pozemky prostě nalil. Místo toho bychom hráli poker časovej a jako přinutili stlačit ceny, tak teď jako jsme na to doplatili. No. Ale tunely u nás prospívají. Tunely prospívají. To jako...